Potřebuji něco vysvětlit. Kdo nebo co je RM? Nemám nejmenší tušení. Vím, že to je skupina borců, ale v životě jsem o nich neslyšela písničku. A všetci teďka na to chodí, protože mají nějaký tour. No a ty okurky jsou kde? Tady jenom pořád. Budeš volat? Budu volat, to je jasný. Chovej se slušně. To je jasný, jako vždycky. Žádný blbosti. Čau. Mám tě rád. Taky. Ahoj. Já jsem Jakub Ducháč, jsem jedna z polovin RM a posledních 6 let jezdíme RM Tour, což znamená, že x dní po sobě si společně s vámi devastujeme játra a tvoříme zážitky a vzpomínky na celý život. To je dobrý, ne? Co si máme myslíš o tour, že jezdíme 10 dní a každý den si kurvíme játra? No, není to hezký. Co? No, co říkáš na tour? Co si o tom myslíš? Super. No musíš mluvit jako celkově, víš? Celkově na ten koncept, nebo jako na... Pěkný to byl, koncept byl moc pěkný. Jel bys celou tour, zvládnul bys to, myslíš? Ne, nezvládnu. Vždycky ty 2 zastávky dají zabrat dost, viď? Jo. Ahoj, já jsem Marty, je mi 26 a v nějakých 12 letech jsme založili RM Movie. Tenkrát jsme natáčeli takový za nás vtipný skeče. Časem to přešlo do toho, jak to znáte teďka, videa z party, z výletů, z naší tour, kterou letos pojedeme už po 6. Vážení cestující, vítejte na palubě společnosti RM Airlines. Zapněte si své pásy, právě odlítáme na nejlepší party tohohle léta. Zuzana se nevrátí. Nenatáčej to. Fakt. Nech to. Ne, fakt nech to. Já jsem za to placený. Ne, já jsem za to placený. Nech to. Fakt to nech, prosím. Vanessa, postavu máš jak rakovina. Kámo, to smrdí, já jsem si před chvílou prdnul a strašně. Fuj, tak to je puch. Něco vám ukážu, jo. Tomáš Holandský, tady Matěj vepředu, byl dneska kadit. Byl kadit ráno teďka. A on se nám pochlubil, co vysral. Byl tam 3/4 hodiny a ukázal fotku, co vysral. For the record. Nebyl jsem tam 3/4 hodiny, dal jsem si gulášek mezi tím. Gulášek pro si Cadillaca. Děkuju, kámo. To mi to jevně do ksichtu celé. Háni, o 9 se točíme medailonky. Kevin už tady dobrý 2 hodiny dělá bordel, ty vole. They see me rolling. Neplezeš. They hate him. Kevin nás přišel zbudit před 1:15, protože začalo pršet a zbudilo ho to, tak si řekl, že v tom nechce být sám. Ale ten guláš je dobrý. Nechceš mi dát ochutnat tu nožičku? Jdem si dát gulášík, mám prehovoril, Kubo. Je dobrý, v pohodě. Dal jsem si gulášek a jsem jako novej. To jenom trošku mám ještě v krvi, no, ale jinak je to jako... Hodně mě postavil na nohy. No počkej, dáme si za chvilku panáka slivovice. Good morning. Ty krávo, to je lepší než prcání, hoše. Fakt.
Jako první zastávka je vždycky náročná, asi nejnáročnější. Je to takový zátěžový test vždycky. Jako, no. Přesně, od té první zastávky odhadneme, jaký to letos bude. Ty vole, kámo, hrozná bomba, extrémní shoutout a domovina, takže za mě už je to jako nesmysl. Já jsem si to taky užil moc. Lidi byli skvělí, já jsem byl skvělý, ty jsi byl skvělý, všichni byli skvělí, kameramani byli skvělí. No, chtěl říct, že to prostě bylo skvělý. Vím, že jsem tam křísil nějakýho týpka, který byl přešlehlej ketaminem, prej, nebo co? Vole, lidi, nefetujte, když to neumíte, ty vole. Čakal som, že ten Liberec bude o to silnejší. Nám za mě Liberec 6 z 10. Když musím být teda hodně. Asi taky, no. 8 z 10, možná 7 z 10, vůbec nevím, čím to bylo. Včera mě trošku zklamal Pauli Garant. Já jsem ho tady chtěl proto, aby zahrál Mámin hodnej syn, vole, nebo něco z Haranta. Moc se mu to nelíbilo, no, a nezahrál to. Pauli Garant se ukázal jako koště, klasika. Maniak Egi včera, super. Poprvé jsem viděl Egiho naživo a fakt to zandal dobře, jak svině. Byla tady moje mamka a byl tady i můj teďka a bylo to super, kámo. Já tady maminku, já jsem maminku vzal na stage. Mamince se to moc líbilo, podle mě. Je to tak, no. A postaral jsem se o ní, no. To bude vypadat hrozně blbě v tom filmu, kámo. To bude vypadat, že si ji vole střihnul. Přitom si spal v autobuse, ty čuráku, vole. Kevinovi jsem zkazil prcání, prej, no. Nebo on říkal, že mohlo být prcání, mně přišlo, že si šli jenom jakoby povídat, no. Šel jsem si potom trošku zdřímnout, no. Jo, moje máma je jakoby vyčerpávající, no. Já jsem byl společensky unavený, prej, údajně. Já jenom odpočívám. Já nejsem opilej, já jenom odpočívám. A já jsem jim to taky říkal. A oni mě furt tobě nahání a jim říkám, bude úplně v pohodě. Přesně. Tak jsem zmizel a chvilku mě hledali, našli mě a já jsem jenom spinkal v turbasu. Byla? Tak prej včera byla první live show, ještěři jsou tady, nedokážu hodnotit, nebyl jsem asi u toho. Kevinův guláš jsme ochutnali, já nevím vlastně, jestli ho prodával i večer, nebo ho jen večer vařil. Kevin volal, prosím vás, předevčírem, že by na tur udělal nějaký jídlo a že ho napadlo, že by tady mohl vařit guláš. 4 mesiace riešime, že idem robiť guláš. No a stalo sa to, že proste o 6:30 sme prišli z nákupu a to už bolo neskoro, lebo guláš sa musí variť minimálne 3,5 hodiny. Áno, akože nakrájať 10 kg cibule, tak to vôbec není sranda, som zistil. Co ten guláš, ty vole? Jebem na to, kamo. Väčšiu kokotinu som si vymyslieť nemohol, kamo. To už hodinu krajam cibulu a vôbec som sa neposunul a guláš bude asi najskôr o polnoci. No ale nejako mi pomohli Martyho rodičia. No vás hnedka zaměstnali, jo? Jo. Ne, my sami. Keby to neboli Martyho rodičia, tak tento guláš v živote ani nezačne horeť. A kolik platí kluci na hodinu? To nevím ještě. A já mám guláš, píčo. A bylo to nádherný, jak oni tam stáli vedle sebe s těma pupkama a ještě s těma trikama I love guláš. Až do doby, keď mi Shakira, to je Martyho mamina, povedala, že no, že my už asi pôjdeme, lebo že už je moc. A ja, že jak je moc? A potom sa Martyho tatka, on tam takto polo opretý o stôl, len tam ledva levituje, že? Jo, on už tam tak trošku tancoval, no. Dal jsem si ho až dneska ráno a totální game changer. Postavilo mě to na nohy. Já jsem se hrozně spálil. Já mám normálně spálenou celou držku, fakt nemám ani jednu chuťovou buňku. Mám to kámo, ale že já, víš, jak jsem byl úplně nalitej, tak jsem šel a vyflusal jsem to celý ven, protože jsem se celý popálil, fakt mě bolí držka normálně z toho. 9 z 10. Škoda, že prvá porcia bola vydaná 23,40. Zatiaľ som v minuse asi 10 000. Matěje hodnotím 11 z 10. Extrémně dobrá volba, jsem rád lidi, že jste ho vyhlasovali, protože včera, když jsme přišli na stage ho představit, vzal do ruky Mike a normálně nám ho nechtěl až vrátit. A udělali obrovský bordel! Řval, rozhypovával ty lidi. Super.
Dneska ráno jsem se probudil a objímal mě. Matěj, musím říct, že mám z něj radost, jsem rád, že to vyhrál zrovna on, protože to je přesně ten typ člověka, kterýho jsme hledali. Je vidět, že ho to baví, že se chytnul vlastně hned. Jak v kolektivu, tak na té party. Někdo se mě ptal, jak moc jsem se urval. Podle mě jsem se urval akorát na tu první zastávku, nechtěl jsem to úplně přehnat. Byly už tam chvilky, kdy jsem si říkal, tyjo, možná už jsem to přehnal, a najednou jsem chytil druhý dech a to je podle mě tady na té tour prostě vzácný. Drc, no ty ani o tom nemluv, mole. My tady sebou máme drckáru, prý nějak se včera v 3:30 ráno z ničeho nic objevila na střeše. Kevin se nudil a s Dojaklanem jí prostě převrátili. Takže v prdeli zrcátko. Majú auto popísané, že DRC nie, však tam ich dávajú hore, pičov, všetko, tak prišiel s chalánmi, nejakými fanúšikmi a chalani, že poďme ho otočiť. A že to nedáme, my všetci hovoria, že hej, nedáme. Kámo, sme to traja chytili, alebo 4. More hneď bolo na boku. Jediný problém, že sme zabudli, že späťaky sú z boku auta, vieš. A pak se diví, vole, že chybí speťák. Prostě. Speťák. Já říkám, co to je speťák? Já jsem taky myslel říkal, to zrcátko vevnitř, víš co? Ne, to je levý zrcátko u řidiče prostě. Hej, až to bude řídit Kuna, bude jezdit takhle, si zapne selfie a takhle bude jezdit. Vlastně hovno, takhle v závěru hodnotím ten Liberec 9,5 z 10, protože já jsem si to na konci fakt docela jako užil. Až to tady dojedeme, všechno doklidíme, vyrážíme do Ústí. Já si myslím, že Ústí může jedině překvapit. Budeme tam poprvé. Já se toho Ústí bojím. Já se to taky bojím, no. Jakože upřímně mám strach. Jak se těším na Ústí, trochu se bojím, upřímně. Já se těším, protože fakt chci hrozně moc porovnat ty ostatní města. Fakt mě to zajímá, jaký to bude. Jestli ty lidi budou jako víc zuřit, jestli budou víc prostě slyšet všechno, anebo jestli naopak to bude jako menší. Já se toho Ústí strašně bojím.